začína nám odveta zápasu storočia a takisto zápas o titul šampióna. Karol začal tlakem a dostal Atilu na zem. Tak, už teď je všechno jinak, než bylo. Nebo skončí tvrdé údery. Samozrejme zápas mal úplne iný smer ako ten prvý. Carlos dokázal dostať Atilu na zem expresne rýchlo. Aj v hornej pozícii. Hlava Aza vyhovuje. Uvidíme, či sa Atilovi podarí dostať do pozície. A Atila je na nohách. A môžeme ju udržať pod sebou. Teraz sa ho snaží triafať údermi. To je to, co Carlos potřebuje, dostat Atilu do otřesení, aby ho unavil, aby na něm byl, aby ho dokázal dostat na zem. Skočil tam s ním, ale tvrdý úder. Atila že Carlos ten se održí, ale tohle bude pro něj těžké. Ale potřeba si uvědomit, že Atila vůbec není špatný na zemi, naopak Carlos zezad, kdy měl problémy v kariéře. No, Atila sa dostala do hornej pozície, uvidíme, či sa Carlosovi podarí postaviť a už sme opäť na nohách. Tam v zápase naozaj v neskutočnom tempe a hlavne fyzicky veľmi náročný. Pozor, Carlos tam je nebezpečný, tohle si nemůže dovolit. A Atila se trefil. Tohle je přesně to, co Carlos nesmí dělat, zbláznit se. Musí si počkat na svou šanci. Ale jde za Atilou pro další takedown. Dává nepříjemné rány. Může to vypadat jako, že to nic moc není, ale věřte mi, že ano, že to Atila cítí. Další pokus do toho volného prostoru. Atila se dokázal udržet. Dává najevo svému rohu, že je zatím v pořádku. Zápas je od začiatku extrémne kondične náročný. Carlos sa stále snaží ísť dopredu, ale musí si dávať pozor na tie Atilové ruky. Carlos trefil do zelený. Neskutečné, vyprodaná. Carlos znovu trefil. Tento zápas je fyzicky extrémne náročný, obaja do toho behli bez nejakého taktizovania. Carlos sa opäť ponoril, skúša tam spojiť tie ruky. Atila mu tankuje to stále kontrolne. Teraz sa mu podarilo ponorať jednu nohu. Výborná obrana to. Carlos do toho dá, myslím si, dříví ne na příští zimu, ale na všechny další zimy, které v něm jsou. Pokus o loket, Carlos si chystá koleno, dá místo toho krátký loket, 90 vteřin. Carlos bije, co to dá. Znovu si šáhá to Atilou. Přijde do ruce nahoře, Atila tam vždycky je nebezpečný, jsou přední rukou pravou, jsou obráceného gardu. Romanové nabírají dech, krátký oddech v tom šíleném tempu, který předvádí. Soubojí o titul šampiona, soubojí o všechno. Treba povedať, že tento zápas za 3 minúty hrá 5x5. A všichni víme, že každá další minuta by měla svědčit spíš Carlosovi. Carlos tam ide extrémne agresívne do toho, snaží sa byť veľmi aktívny na tom pletive. Jde ve svém rohu navíc, tam má Martinka, Ivonce, Rafigájeva. 30 vteřin. Tvrdý zvedáme to. Carlos je znovu na něm. Atila ji cítil na bradě. 10 sekúnd. Šílené kolo. Koleno.
nahoře Úcit.